Ahojte, dobrý deň a vítam medzi nami krásneho hostia, krásneho človeka, krásneho muža, Pierre Lachaise. A vítam ho vlastne v zrkadle muža, kde sa pozrieme na témy, ktoré ako nosíme v sebe, mnohí muži a ženy, a pozrieme sa na ne mužskými očami cez Pierre. Takže vítam Pierre medzi nami. Dobrý deň, zdravím všechny. Chci sa zeptat, mne tady běží v podkresu taková hudba, ne? Neruší vás to? Ne. Pre mňa je to v poriadku. Dobře. Prima. Tak poďme rovno na to. A možno na začiatok taká esenciálna otázka, ktorej sa venujú aj mnohé ako duchovné náuky. Ako spoznať to, kto som. Takže prvá otázka, kto je Pierre Lachaise? No, to je otázka. Já bych to řekl takhle. Já když vnímám lidi kolem sebe, tak primárně je pro mě podstatná jejich aura. To je vlastně úplně to nejdůležitější, na co se zaměřuju. A tak si myslím, že jsem asi to stejný, co je moje aura. Jo, myslím, že jsem to, co vyzařuju do prostoru a jsem to, co prožívám. To stačí, skvelé. A poďme na tie témy, ktoré sa budú týkať možno viacej ako mužského sveta. A ja by som sa chcel tejto téme venovať vlastne aj preto, pretože sám som muž a sám týmito témami som sa zaoberal a pracujem s mužmi, s rodinami a s deťmi a robí mi to náramnú radosť. A vidím často, že ako tie tváre, tie obličeje sa menia, ale ako keby tie témy vo vnútri sú ako keby stejné. A tak ako prvá otázka, pretože český a slovenský priestor je v mnohom veľmi podobný, ale aj pri mojich cestách po svete som videl, že to vlastne ako je bezhraničné, ako keby. Že tie výzvy muža vo svete sú ako často podobné. A moja taká otázka je, aké výzvy vníma Pierre Lachaise u mužov v Čechách a na Slovensku ako najväčšie vlastne, ako čo sa týka. Ne teraz ako len, čo mám ako koľko mám videla a aký dom mám postaviť, ale ako výzvy vnútra, vo vnútri. No, já bych řekl, že jako primárně je ohrožený v současné době v takovém jako zvláštním chaosu, jak mužství, tak ženství. Mám dojem, že ženství v něčem je šťastnější díky schopnosti ženy počít v sobě dítě, nechat ho tam vyrůst a porodit ho, jo, a pak se o něj třeba dál ještě starat. Mám dojem, že v tomhle tom ženy jsou s přírodou mnohem hlouběji propojený. Takže i když tu identitu taky ztrácí, jsou vtahovaný do kvazi mužského světa, tak přesto v drtivé většině zůstávají pořád jakoby zakořeněný. Myslím si, že muž to má mnohem komplikovanější, protože on je, já mu říkám, návštěva z vesmíru, jo? Že muž je vlastně jakoby více, dokonce i to slovo, myslím, latinského původu vir, je a virtuální, jo, to je vlastně ten muž, jo. On je takovej anděl. Jung ještě mluví o mužích, primárně mužích, jako o hlavách s křídly. To znamená vlastně jako o bytostech, které jsou někde ve svých mentálních konceptech a tak jako sledují ten svět, občas ho vtipně okomentujou, ale vlastně se neúčastní existence. A myslím si, že tady ta potíž poměrně hluboko je to, co zasahuje v současný muže, nevím, jestli jenom v Čechách nebo na Slovensku, ale řekl bych, že po celém světě. A mám dojem, že ta výzva, a teď bych se teda dotknul opravdu té naší zeměpisní, řekněme, toho domova, toho našeho domova, do kterého jsme se narodili. Já jsem kdysi viděl takovou zajímavou mapu, která plasticky ukazovala Euroázii a byly tam hezky vidět hory. A jak to bylo takový plastický, tak bylo nádherně vidět, že někde tam, odkud přišli Indoevropani, já bych řekl, že někde jakoby nad Černým mořem a pod Kavkazem je taková pánev. A tam někde začíná něco, co bych označil jako draka, tvoří to vlastně ty Karpaty.
A když se podíváte na ty Karpaty, tak uvidíte vlastně, že ten drak se vine přes tu Ázii až do té Evropy. A tady u nás je jeho hlava. Což je mysticky z mýho pohledu možno chápat jako to srdce, jo? Protože on to říkal hezky Jarda Dušek, jo? Že drak, když řeknete v obráceně, tak je kart a ta kardio věda se týká srdce. Takže já draka si hodně spojuju se srdcem a mám dojem, že my tady v té naší, speciálně v té naší oblasti, reprezentujeme srdce. A zdá se mi, že v tom je právě propojení té české a slovenské mentality mužský, teď když budeme mluvit o té mužské, tak je naprosto nezastupitelný, protože řekněme, že se potkává u nás vlastně východ a západ. My jsme takový jako, a to znamená, že to je střed. A srdce je střed. Je to jako kdyby tady bylo nějaké těžiště. Takže já bych to řekl, kdybych měl odpovědět teda jednou větou na tu otázku, tak bych řekl, že největší a nejtěžší úloha, kterou muži v současné době by měli nebo mohli zaujímat, je nezaujatost. Otevřenost a nezaujatost. A účast. Otevřenost, nezaujatost, účast. Co znamená nezaujatost? Nezaujatost je vlastně ta nejkrásnější vlastnost srdce. Protože srdce tím, že tvoří těžiště, že tvoří ten střed a skrz srdce prochází všechny energie, jsou tím srdcem vlastně osvícený a potom pokračují dál, tak vlastně by to znamenalo nestrannost. Znamenalo by to skutečně spočívat v tom těžišti, nestranit ani napravo, ani nalevo, ani nahoru, ani dolů, zůstat skutečně v té nezaujatosti, v té nestrannosti. A myslím si, že to je výsostně vlastnost srdce. Srdce, jakmile ztrácí nezaujatost, tak se stává fanatickým nebo nějakým způsobem oddaným, jo, otrockým, ale ta nezaujatost je, myslím, největší síla, kterou srdce v sobě má. A otevřenost, pochopitelně. Čím to je, že je to, tak to zní jako jednoducho, ale čím to je, že to je taková výzva vlastně, jako být nezaujatý, otvorit srdce, obzvlášť pro nás mužů možná. Čím to je? Jaká je příčina toho, že to nevíme? Já bych řekl, že hodně komplikací mužům tvoří systém jejich přesvědčení, protože oni čerpají tenhle ten systém těch přesvědčení za prvý už nevědomně v momentě, kdy vlastně načítají to mentální pole, do kterého se rodí. A mentální pole, který je tady v téhletý zemi, v té naší, v tom našem prostoru, je vlastně nesmírně komplikovaný. A když se podíváme do naší historie, tak vidíme, že vždycky, když vládlo srdce, tak to bylo v pořádku. Jo? Řekněme, že nějaká velkomoravská říše první propojovala vlastně tady ty úrovně a byla jakýmsi těžištěm. Jo? Potom vlastně, myslím, vrchol byl za vlády Karla IV., který to taky vlastně propojoval a taky tvořil vlastně nezaujatý těžiště. Jo? Jakoby. Mám dojem, že jsme se toho letmo dotkli ještě za první republiky, kde taky vlastně bylo tvořené nějaké těžiště. A musím říct teda, bude to znít možná trochu politicky, tak blbě, jo, ale já si vždycky říkám, blbost si klást otázku, co by kdyby. Ale nesmírně by mě zajímal vesmír, ve kterém Štefánik nebyl tímhle způsobem jako degradovaný vlastně a zavražděný. Protože já si myslím, že on by byl velmi důstojným nástupcem Masarykovým. A věřím tomu, že by právě ta nezaujatost a ta síla toho srdce vypadala trochu jinak. Jo? Ale to je co by kdyby, to nemá cenu teďka řešit. Ale vrátím se zpátky k té vaší otázce. Myslím si, že mužům hodně překáží právě koncepty přesvědčení, který to srdce vychylují z té rovnováhy. Jo? Protože najednou si řeknou, i teď jsem to vlastně řekl, že jo? Jak by to třeba mohlo být, co by bývalo, možná bylo lepší, ale my žijeme realitu, kterou žijeme tady a ta naše historie je historií velkých traumat,
který podle mě vždycky pocházely z toho, když jsme ztratili to těžiště, když jsme přestali být tím těžištěm. I v současné době. Jo, se pořád stavíme na nějakou stranu, pořád někoho následujeme, ale my bychom měli být tím klidným elementem, který řekne, pojďte se posadit všichni společně třeba ke kulatýmu stolu a pojďme mluvit o tom, jako to dělali Indiáni. Pojďme mluvit o tom, co kdo z nás reprezentuje a jakým způsobem můžeme ty naše síly propojovat. A ne se vlastně konfrontovat a ztrácet právě tu nezaujatost. Ja som precestoval tiež pár rokov svet a v niektorých, to bolo vlastne v azijských alebo aj afrických, takých ako menších dedinkách vlastne, ako som videl. A hovorili mi vlastne tí starší muži, že keď tam chlapec sa stáva mužom, tak robia s ním nejaký ako prechodový rituál, ale vlastne ako tam zaznie pár takých dôležitých ako vied. A jedna z nich je, a vtedy som tomu vôbec nerozumel, a tá jedna veta bola, že od dnešného dňa si zodpovedný za celý svet. A ten chlapec mal 14 alebo 15 rokov. Jo? A my vlastne ako žijeme vlastne ako chvíle vlastne demokratickej spoločnosti, kde ako implementujeme slobodu a vlastne ako nejak postrádam, že ako sa ako vôbec nehovorí o tej druhej strane mince, ako tej slobody, ktorá je spojená niekde s nejakou odpovednosti a zodpovednosti. A ja vlastne chcem sa dostať k tej otázke, ktorá tu zaznela, že Masaryk a Štefánik, trošičku možno to bude ako politický pohľad, ale vnímam veľmi podobne, že vzhľadáme k nejakým našim elitám, zvolíme si ich a už o mesiac vlastne ich ako keby nenávidíme. Hej, akože k tým autoritám. A čím to je, že pravdepodobne možno sú niekde v spoločnosti v Čechách a na Slovensku Masarykovia a Štefánikovia, možno ich není vidieť. Ale čím to je, alebo ako to urobiť, aby viac a viac Štefánikov a Masarykov bolo vlastne medzi mužmi? V rodinách, nielen v politike. No primárne, že jo, vy ste sám vlastne na to už odpovedel. Je to otázka zodpovednosti. To znamená, že jestliže muž, ktorý v tej rodine řekněme, zastupuje nějakou aktivní složku, je v nějakém tom aktivním věku, mezi 30, 70, 80, já si myslím, že tam všude ten muž jako trochu po každý v jiném spektru, ale prostě on přináší nějaký druh síly, tak on, pokud reprezentuje něco jako zodpovědnost, tak samozřejmě muži, kteří jsou v jeho okolí, to nasávají a chápou to. A můžou se vůči tomu vymezit, ať už pozitivně nebo negativně. Je zajímavý teda, to musím říct psychologicky, jo, že se říká, že ty nejhorší doby plodí ty nejlepší muže a ty nejlepší otcové plodí ty nejblbější syny. Jo. To je takový zvláštní, jo, protože samozřejmě ten syn, který svým způsobem by mohl mít to štěstí, že tam má třeba otce, který je zodpovědný skutečně, nemyslím ve smyslu jako otrockým, ale v tom duchovním slova smyslu zodpovědný, tak často volí jiný cesty, jak sám sebe by je realizoval. Ale myslím si, že muž, a druhá věc, jo, k té vaší, když jsme se dotkli i té politiky, já mám dojem, že velký problém současného světa je v tom, že ti, kteří skutečně ho ovládají, jsou neviditelní. Ale ty nejsou, jako, myslím si, že momentálně těžiště tvoří vlastně dvě síly. Jo. Jedny, já jim říkám, majitelé jsou neviditelní a oni postupně se snaží právě destruovat systém nějakých hodnot. Protože v současné době myslím, že politikové nejsou už osobnosti. Jo. Jsou to spíš takový prapory, který vlajou tam, kam jsou vedeni těmi, kteří je platí. Jo. To se stalo, myslím, někdy po válce. Dřív nebylo možné, aby někdo platil politika. Jo, dneska vlastně ten politik je nástroj někoho, kdo ho platí, toho my nikdy neuvidíme a ten pracuje na devastaci morálních a lidských hodnot. Jo. Ale myslím si, že právě ten, kdo vyvažuje tady tu sílu, je ten obyčejný, ať už je to kluk nebo muž, který chápe, že je zodpovědný za celý svět. On to chápe. Jo, není fanatický, je ve svém středu, je ve svém těžišti a v daném svém prostoru
se pokouší harmonizovat a vytvářet vlastně věci, já bych to mohl řekl takhle, když ty věci opouští, hledá možnost, aby byly lepší, než jak je převzal do rukou. Aby líp fungovaly. Jo, i třeba se poučí z chyby svého otce. Přijme svého otce v nejlepším případě a posune jeho vklad o kousek dál. Tam bych já hledal v současný Štefániky a Masaryky. V neviditelném světě, jo? Protože si myslím, že pokud vstoupí do toho jedovatého prostoru, kterým v současné době se stala ta politika, tak já si to nedovedu představit, že by tam někdo zůstal integrální. Když se dívám na statistiky v Čechách a na Slovensku, samovrážd, tak ma prekvapuje jeden taký jako fenomén, a to je, že muži jako páchají viac samovražd jako ženy, bod číslo 1. A potom je tam taký ako bod číslo 2, že od určitého veku ako je to geometrickým radom nahor. A to je nejaký 27. 29. rok života. No, keď sa pozrieme ako do basy, do väzenia, tak vidíme ako, že väčšina tých väzňov sú muži. No, alebo väčšina ako bezdomovcov, neviem, myslím, že v Čechách to bude podobné, ale videl som to v Európe ako tak, že sú muži. No, akože ženy, je ich menej ako v týchto polohách. A čím to je, že ako my muži ako padáme takto ako viac na dno ako ženy? Že sa to tak ako zobrazí dokonca v štatistikách. A dokonce vám musím ešte k tomu říct jednu takovou vec. Ja som, když som studoval, tak som dělal v praxi v diagnostickém, takzvaném diagnostickém ústavu, což je starou řečí pasťák, kam přicházeli chlapci v té době, že oni byli nezletilí, kteří nějakým způsobem selhávali v té společnosti. A já jsem měl možnost, oni tam byli vždycky, protože se samozřejmě často měnili, tak tam byly vždycky jejich jméno, jejich cedulka a bylo tam datum narození. A měl jsem možnost, protože jsem tam pracoval víc než rok, za tu dobu se tam těch mládenců vystřídalo fakt hodně, pozorovat, jaký znamení se tam objevovaly nejčastěji. A musím teda říct, že téměř 2/3 těch kluků, který tam byli v duchovním trigonu, to znamená kozoroh, vodnář, ryby. Já už jsem si tenkrát říkal, jestliže máme duchovní problém, jestliže duchovnost v tom prostoru je skutečně v takovéhle krizi, tak to nejhůř postihuje, já bych to možná řekl jako muže, v duchovním trigonu, jo? To znamená kozoroh, vodnář, ryby. Nejenom, samozřejmě, jo? Nechtěl bych to generalizovat, ale bylo to nápadný, už tam to bylo vidět. A já si myslím, že vlastně to se vracím k tomu začátku toho našeho rozhovoru, že tím, že ten muž je hodně virtuálně existující, tak on se vlastně účastní váhavě. On vlastně poměrně váhavě vstupuje do té účasti. A samozřejmě, že mnohem rychleji může dospět k přesvědčení, že ten svět je něco, čeho se účastnit nechce. Tady se zase znovu vracíme k tomu, že žena má svoje velké úkoly, hledat je nemusí, dala jí je příroda a ona skutečně je tady tím i chráněná. Zatímco ten muž si řekne, znám skutečně relativně dost případů, kdy ten chlapec odchází tímhle způsobem a dokonce řekne, vracím se zpátky do světla. Vyhodnotí tady ten svět jako příliš falešný, příliš zkažený a řekne si, ne, já tady nebudu. Tady já prostě nebudu. A řekne si to mnohem snadněji než žena. Teda. A možná, když půjdeme hlouběji v té otázce, tak bych řekl, že žena je mnohem víc vázaná směrem k životu ve smyslu pozemským, rodit, starat se, zatímco muž se cítí v hloubi své duše nevědomně daleko víc vázán k řádu, k duchu. A někdy se skutečně může stát, že aby v uvozovkách zůstal věrný tomu řádu, tak teda odejde z toho, co vidí jako neřád.
Je to sice hrozný, ale myslím je to, si, že to je... Je to, je to sila, alebo je to slabosť? Alebo je to Já bych řekl, že se to nedá generalizovat, ale můžu vám říct, že jsem zažil případ, kdybych si troufnul říct, že to bylo výrazem síly. A byl to chlapec, který odešel od svojí matky zhruba v 16 letech. Spadnul, bylo to vyhodnocené jako, že spadnul pod vlak. Ten mašinfíra nakonec přišel za tou matkou a řekl jí, já vám to musím říct. Nebyla to nehoda. On šel na sraz třídy, měli je někam jet a on teda ho srazil ten vlak. A ten byla to taková ta malá čugála, jak jezdí jeden, dva vagóny. A on řekl, ten mašinfíra řekl, on se vydal po kolejích proti tomu vlaku a v poslední chvíli se na mě usmál. On říkal, já nemůžu spát, já to mám pořád před očima, teď to svěřil té matce a ona začala se dívat do jeho materiálů, který měl v počítači a zjistila, že on už zhruba dva roky mluvil o tom, že teda odejde, že přesně to, co jsem tady řekl, že se nebude účastnit tady té reality. A když jsme o tom na těch konzultacích mluvili, tak já jsem měl velmi silný pocit přítomnosti tohohle toho mládence, té jeho duše. A jako kdyby mi říkal, teď to bude znít velmi mysticky, co řeknu, jako kdyby mi řekl, já jsem se rozhodl ponořit se do temnoty toho zkaženého systému a vnést tam svůj kousek, svůj paprsek světla. A to jsem udělal. Takže v tomhle smyslu by se dalo mluvit o oběti, která smysl dává a určitě bych ji nepovažoval za výraz slabosti. Díky za tento pohľad na to. Často sa stretávam s tým, aj v knižkách sa ako píše, že ženy sú emočné bytosti. A nevždycky ako sa hovorí o tom, že i muži ako prežívajú svoje emócie, ako žiarlivosť, smútok, hnev, a proste, že to tam je, že to tam v nás je. Ale mi príde, ako keby netušíme, ako sa prejavujú zdravo, takéto, ako ich prejaviť na vonok, také tie emócie, ktoré sú negatívne. Alebo vnímame ich ako negatívne často. A u ženy je to ako keby úplne prirodzené. A vnímam, že tam ako je spojenie s tým, že aj dožívame sa nižšieho veku, aj tie nemoci ako k nám prichádzajú, že mnohé veci ako v sebe muži nosíme a nedokážeme ich ako pustiť von. Jaký je váš pohľad na toto? Ja myslím, že primárne je to otázka stínu. Ženy stín nesou s jakousi väčší lehkostí, zejména díky tomu, až mi úplně mrazí, když to teď říkám, že vědomí žen mnohem víc připomíná měsíční světlo. A měsíční světlo možná není tak intenzivní jako to sluneční, ale spojuje. Je spojující a je v něm víc obsažený ten stín právě. Díky tomu spojuje. Zatímco to mužský vědomí je mnohem víc podobný slunečnímu světlu, který je diskriminační, to znamená spíš odhaluje rozdíly a dělá ostrý řez mezi světlem a stínem. A pro muže je velmi obtížným úkolem, a dokonce bych řekl, že to je první iniciační úkol, vůbec rozlišit a přijmout, že má nějaký stín. Muž, jak říká někde Jung, muž usiluje o dokonalost, podvědomně, nějak ve svým, jako ve svým principiálnosti a aby mohl dosahovat samozřejmě iluze dokonalosti, tak musí se zbavovat stínu. Nejlíp vrhnout ho někam jinam na postavu nepřítele, rituálního a taky potom na tu ženu, která celkem, když už umí tak elegantně nést svůj vlastní stín, proč by nenesla i stín svýho muže, že jo? Ale mám dojem, že tam někde je vlastně zakopaný ten pes v tom, že ten muž potom nezvládá svoje emoce, protože nejenom, že se rozuří, ale ještě někde v sobě vnímá, že by to tak nemělo být. Že dokonalý muž se přece nemůže rozuřit, že jo? To znamená, já vám zase musím říct příklad, který teďka jsem zažil asi přes 14 dny. Já jsem měl klienta, který ke mně chodil asi 6 let.
myslím, že zhruba takovou dlouhou dobu. A byl to vlastně typický příklad tohohle toho mužského modelu, jo, kdy je vedený výchovou k dokonalosti, k perfektnosti. Nejhorší je, když se k tomu připojí ještě ta maminka, že jo, když je ve vleku toho otce. No a on začal kolabovat už někde mezi gymplem a vysokou školou. Začal se teda hroutit, protože nemohl být tak dokonalej, jak teda sám od sebe očekával. No a prožil vlastně mnoho let v takhle divným stresovým stavu. A najednou představte si, rok jsem ho neviděl a po roce se ozval, jestli by mohl přijít znovu na konzultaci, přišel a já jsem ho nepoznal. Já jsem ho v první chvíli nepoznal. Říkal jsem si, protože vždycky byl takovej napjatej, jo, čišilo z něj napětí a najednou přišel uvolněný chlapík. Dokonce i trochu delší vlasy najednou si pustil prostě, jo. Sednul si tam. A já říkám, u vás musela proběhnout ohromně hluboká transformace. A on řekl, ano. A já se optám, jak, řekněte mi, jak se to stalo, protože mně to přijde na hranici zázraku. A on řekl, já jsem sám sobě dovolil dělat chyby. A ono, rozumíte, když už jako víte, o čem je řeč, tak víte, že to je zázrak, když muž sám sobě dovolí dělat chyby. Tak se může víc uvolnit, může přijmout stín. A řekl bych, že není už, podle mě nestrácí mužství, ale získává i lidství, kromě toho. Ja posledné 3 roky, vlastne od doby, jak prišiel COVID, tak vlastne, keď sa ma niekto spýta, aké ako tie roky sú, alebo tie mesiace, tak hovorím vlastne, ako prežívam najkrajšie ako dni, týždňa, mesiace svojho života. Dokonca som si vlastne na začiatku COVIDu ako dovolil nechať naraz dlhšie vlasy. Vždycky som mal krátke, tak vlastne tento príbeh za mnou rezonuje. A veľmi poznám presne ten prechod od perfekcionizmu a vlastne od dôsledkov toho perfektného života až k tomu vlastne životu, vlastne, keď aj chyby sú vlastne ako v poriadku. A pritom to nie sú žiadne chyby. Pritom to ako vôbec nie sú ako žiadne chyby. Dobre, krásne. Príde mi teraz jedna taký ako príbeh, ktorý som v Číne ako zachytil od jedného staršieho muža, 90-ročného. A on hovoril príbeh, ako chudobný muž prišiel k bohatému mužovi a pýta sa ho, jak je to možné, že sme spolu chodili do školy, spolu sme hrali ten fotbal, behali sme medzi ako domami. Do toho istého chrámu sme chodili a vlastne ako ty si bohatý a ja vlastne ako nemám čo na seba, nemám čo do pusy a moja rodina stráda. A tak pili víno pri tom a potom ten bohatý muž potreboval odísť a už videl, že ten chudobný je už taký ako, že už ho zmohlo to víno. Tak vybral vlastne zo svojej skrinky nejaký diamant a vložil mu ho do kapsy. A ten muž zaspal a odišiel domov a už sa nevideli dlhé mesiace, až po nejakých týždňoch, mesiacoch sa znova stretli. A ten muž bohatý vidí chudobného, ešte viac chudobného. A pýta sa ho, jak je to možné? Jak je možné, že tvoje nohavice, kalhoty sú ešte viac roztrhané? Že ten chlieb je ešte menší, ako si mal predtým? Hovorí, no, darí sa mi ešte horšie, ako tak, to je strašné. Hovorí, a ty si ten diamant nenašiel? Jaký diamant? Máš v kapse diamant, ja som ti ho tam vložil. On tam strčil ruku a hovorí, ja ho tu nevidím. Tak ten bohatý muž vložil ruku do jeho kapsy a on ho tam našiel a vybral ten diamant. Hovorí, to je ten diamant. A to bol príbeh, ktorý hovoril, že vlastne ako to božstvo vlastne taký diamant do každého z nás vkláda. A nie každý, ako ho nájdeme, ten diamant v nás. Áno, áno. Jaká je cesta k tomu diamantu podľa Pierre Lachaise? Tak první krok už jsem tady pojmenoval, je to integrace stínu. To znamená, nejdřív musím vlastně to nejhorší, to, co na mě je inferiorní, temné, pokleslé, méně cenné, musím začít mít rád. Musím to přijmout a musím to začít mít rád. Tím dojde k velkému uvolnění, protože sám sebe už mohu přijímat celistvějším způsobem. A taky, když budu takhle přijímat sebe, tak se rozšíří moje sociální pole. Protože dokud jsem v napětí a bojuji s nějakým nepřítelem, tak ho budu promítat i do svého okolí.
a bude to napětí, budu se konfrontovat, budu chytat lidi za slovo, budu prostě takovej pedantický a vlastně se mi lidi začnou spíš vyhejbat, čím díl to bude trvat. A myslím si, že druhým krokem, který se přirozeně otvírá, je mnohem teda náročnější. Dokonce bych to řekl ještě takhle, jo, že Indiáni mají nádherný, zjednodušený samozřejmě, ale ohromně hluboký pohled na tyhle věci. Oni to, čemu my říkáme integrace stínu, tak říkají, že to je boj s nepřítelem poznání, který ho označují jako strach. A říkají, že v momentě, kdy integruju, teda oni by to takhle neřekli, jo, ale mluví o člověku, který ho ovládá strach. Já bych to řekl v tom našem jazyce, že to je ten, který nevnímá svůj stín, nepřijímá svůj stín, snaží se ho vytlačit co nejdál. Takže když teda integruju stín, překonal jsem strach. Můj život už neovládá strach. Vím, co je put sebezáchovy, ale neovládá to můj život. Můj život už není ovládaný strachem. Už jsem daleko víc v přítomnosti. Pak se objeví něco, Indiáni tomu říkají zase, zvláštní druh nepřítele, oni ho označují jako jas. A já bych řekl, že v našem případě bychom museli mluvit o rozumu, o racionalitě. Teď se nechci zaplést do hlubokých, složitých úvah, takže to řeknu co nejjednodušším způsobem. Muž začíná v sobě pociťovat a objevovat ženské stránky, Jung tomu říká anima, která byla do té doby v područí stínu a nemohla se projevit. V tuhle chvíli už začne být autonomnější, vstupovat do života toho muže a ten má co dělat, aby vůbec zvládnul svůj sociální život. Stejně tak samozřejmě v tu chvíli začne víc rozumět ženám a vidět jejich mužskou stránku. To znamená to, čemu Jung říká animus. A samozřejmě, že přichází ohromně, já bych řekl, jako už v tomhle vlastně neúplně ohraničená úroveň, integrace animy a anima, to znamená muž musí integrovat svoje ženství, žena musí integrovat svoje mužství a skutečně k tomu potřebuje mnoho racionality, která u žen je projevovaná citově a u mužů ideově. Teď to říkám naprosto obecně. Jo. A ještě bych musel teda říct, že muž musí uplatnit yangovou energii vůči jinový energii svojí animy. Zatímco žena, která je přirozeně jinová, z druhé strany z nevědomí na ní vlastně dotírá docela tvrdá yangová energie a toho anima, tak ona zase potřebuje toho anima jako odzbrojovat a změkčovat, zličťovat, jo? Že on by z ní jinak udělal jako ostrou feministku, jo? Militantní feministku. Nejenom, jo? Ale když půjdeme dál, tak někde na úrovni, a to furt ještě řekněme, že se dá uchopit racionálně, dokonce to musíme uchopovat racionálně, abychom se v tom úplně nestratili, ale pak je zvláštní moment, kdy docházíme na hranici rozumu. Mám dojem, že Hawkins, jestli ho neznáte náhodou, on popisuje ty úrovně lidského vědomí, tak říká, že ten strach vibruje na úrovni 200, zatímco rozum končí na vibraci 500, a mnoho lidí zůstane na úrovni 499, protože to už nepustějí. Ten jas je chytil. Je jim v něm líp samozřejmě, než ve strachu. No a myslím si, že když tady na této úrovni, kde rozum už končí, najdeme sílu, lidskou sílu, ne držet to dál, ale naopak to pustit a přijímat věci, i když jim nerozumím, mám dojem, že tam někde se objevují zárodky důvěry v božství, skutečný důvěry, tak překonávám hranici rozumu a dostávám se do úrovně, který Indiáni říkají moc. Tam se potkává dokonce i ta evropská věda, jo? Protože my tomu zase říkáme mana. Jo? Ta mana osobnost. Tam se to může buď degradovat na ty many,
anebo ještě v horším případě na zneužívání moci, duchovní moci, těch gurů a já nevím koho všeho, jo, který vlastně potom začnou skutečně jako manipulovat ty svoje ovce. A tam někde je možná nejtěžší část toho úkolu, kdy ten, kdo chce se dostat dál, musí se sklonit před tím, že on není zdrojem té moci. Že skutečným zdrojem moci je, ten Platón to řekl nejlíp, že jsou ty věčné ideje, které pochází z jádra existence a v tu chvíli už je to vlastně velmistr v tu chvíli, směřuje svoji energii k tomu jádru a stává se jenom transformátorem té energie. On ji netvoří, on ji jenom transformuje, aby ji třeba lidi mohli lépe rozumět. Tam někde se domnívám, že je ta lopa, jsou tam ty nářadí k vykopání těch pokladů a k tomu, abychom jich mohli užívat. A pak je vlastně nejzajímavější nepřítel, který ho nepřekoná nikdo, a ten se jmenuje stáří. Já nadvážem. Ještě to řeknu, jenom se omlouvám, že jsem byl teď dlouhý, ale ještě to chci doříct. Stáří je vlastně moment, kdy člověk musí odejít, protože už se nemůže regenerovat. Už vlastně nestačí na energii vesmíru. Jo? On už je vlastně opravdu starý a vlastně proto musí umřít, protože už vesmír mu utíká a on ho jinak nedožene. Nadviažem na toto, lebo začneme z druhej strany. Vlastně chcem sa dostať k tomu, až k tomu, ak oslavujeme príchod nových detí na svet, ako my muži. Jo? Ale kým k tomu prídem, tak začnem ako retrospektívne. A pri rozhovore vlastne s tým 90-ročným starým mužom, veľmi múdrym, krásnym a zdravým a okolo neho žena, krásne ako vyrovnaná, bolo to v Číne, tak sme sa rozprávali o tom, a o tom, ako, prečo vlastne ako vidíme okolo seba málo múdrych starých mužov a žien. A on vlastne ako takú myšlienku vyslovil, pretože strávil nejaký čas života ako v Európe a hovorí, aby mohol vzniknúť vlastne ako starý, múdry muž a žena, tak potrebuje najprv vzniknúť múdry, dospelý alebo dospelá žena, dospelý muž, ako psychicky. A vtedy som tomu nerozumel, je to ako pár rokov dozadu, ale to bol jeden z mojich takých ako prvých učiteľov a takých, ktorí mi ako rozbili tie moje ilúze. A teraz moja otázka je, jak to spraviť, aby my ako rastieme, fyzicky dospievame a starneme, ale vo vnútri tá psychika, tá duša, ten duch, jak on môže dozrieť, aby naozaj v tej starobe ten starý muž a stará žena boli vlastne ako vzorom a na nejaký úrovni ako inšpiráciou pre tých mladších. Ja myslím, že veľmi dôležitý, keď necháme hodiny. To je jako memento krásné. To je asi nejlepší odpověď. Protože mám dojem, že hodiny nám řekly, že je potřeba se vyladit s tím časem. A když se nevyladím s časem, tak zůstanu třeba klidně dítětem do vysokého věku. A nebo zůstanu třeba takovým jako puberťákem taky do vysokého věku. A nebo budu věčným soutěžícím mistrem prostě světa v běhu na 100 metrů ještě v 90. A takže asi možná nejlíp to řekl ten Plutarchos, že sny, který má mladík, dospělýho muže už nezajímají, protože on má sny dospělýho muže. A když je to už potom starý muž, tak ho nezajímají sny, který měl jako dospělý muž. On se zajímá o sny, který má jako starý muž. A i ten Plutarchos řekl, že ve chvíli, kdy už nemáte žádný sny, tak můžete odejít. Jo? To jsem myslel tím, kdy člověk je připravený na tu smrt. Ten svět už ho fakt nezajímá. Protože ho zajímá už jenom ten duch. A ten váš, jste měl velký štěstí, že jste potkal zralýho muže, jo? Protože já si myslím, že to je vzácný.
Protože mnoho mužů, když mluvíme teda o mužích primárně, zůstane v nějaký fázi té výkonnosti, v nějaký fázi, já se pamatuju, že jednou jeden takový mistr, který mě učil, jsem zažil takovou věc zvláštní s ním. My jsme chodili k němu na takový seminář a jednou se nedalo odemknout. Ty dveře byly nějak, někdo tam nechal klíč, ale z druhé strany. A někdo říkal, no tam je lešení a ty dveře většinou se ten okna se nezavírají na tu kličku, tak já jsem tam vlezl po tom lešení, otevřel jsem to na tu kličku a odemknul jsem. A pak proběhnul ten seminář. A když ten seminář skončil, tak tenhle ten mistr za mnou přišel a říkal, teda to vám tak závidím. A já jsem říkal, myslel jsem, že mluví o té tvorbě. A on řekl, že můžete po tom lešení, to já už nemůžu. A tam jsem si to uvědomil, jo, jak je to vlastně jako místo toho, aby si řekl, to je skvělý, že já už tam nemusím, vleze tam mladej prostě nadšenec. Jo. Já už nemůžu. Dieťa v nás je taký ako krásne živé. Jak som teda hovoril, že kam sa chcem ako dostať, tak vlastne ako pôjdem trošičku ďalej. A aj podľa toho ako dedečka, ktorý vlastne ako mi veľa vecí ukázal, ja som sa stal, u nás na Slovensku mám takú ako pohádku, takú rozprávku o Popolvárovi. Myslím si, že v Čechách je to ako o Honzovi alebo hloupý Honza. Že v určitom momente života ako odíde do sveta. Jo? A ja som ako po škole odišiel na nejakých 14 rokov z toho naozaj ako do úplného zahraničia, kde som od píky ako bol takový učeň života. A tam som stretol vlastne ako múdrych ľudí. A jeden z nich bol tento čínsky pán. A on ešte povedal jednu vec. On vedel anglicky trošičku a hovorí, že každé obdobie života obsahuje také esenciálne ako mikroúlohy, ktoré ako keby potrebujeme ako si nasýtiť. A to vlastne ako speje, vlastne to prispieva k tomu, že vlastne ako dozrievame nielen ako fyzicky, ale vlastne ako hlavne psychicky. A prebudzame sa ako duchovne. Vtedy som tomu nerozumel, ako mal som 26, ale tak nejak, ale stále viac a viac mi to ukazuje, neviem ako je to v Čechách, ale u nás, ako vidím mnoho ako duchovne prebudených ľudí, ale v tom materiálnom svete toho 21. storočia ako veľmi ťažko ako použiteľných často až, alebo až neukotvených, neuzemnených, jo? Že ako, som síce ako duchovný, ale vlastne ako na hovno vzťahy s prepačením. Jo? Deti so mnou nechcú nič mať, nechcú ma vidieť. Proste ako na tej svetskej úrovni ako keby má veľký marazmus. Jo? A vlastne sme sa bavili o týchto témach, aj o tom, ako muž alebo chlapec ako dozrieva, ako sa stáva ako mužom. A tak moja taká ako otázka je, jak vlastne ako chlapec alebo mladý muž na psychickej úrovni sa v českom a slovenskom priestore môže stať zrelým mužom. Nie fyzicky, pretože to sa stane same, ale vlastne ako vo vnútri, podľa vás. No mne sa líbilo, když vy ste řekl, že když ste odešel ako ten Honza, do toho světa, už jste musel vlastně v té chvíli být v nějakém typu zralosti. Já to často zdůrazňuju, že v těch našich překladech těch pohádek to sice není, ale u toho Grima, u těch bratří Grimů, tam to ještě můžete se toho dočíst, že to byl totiž moment, když Honza postřehl, že matka začíná dětinštět. Což je velmi zajímavý vlastně mentální krok. Protože on, kdyby to nepostřeh, tak na té peci zůstane. Jinými slovy, zůstane v infantilní vazbě na matku. A proto nemůže se stát dospělým, protože pořád bude syn své matky. Bude chlapec své matky. Jung někde uvádí dokonce jeden z pro mě nejšílenější příklad, kdy nějaká dáma na terapii ukáže fotku svého syna a řekne, tohle je můj syn, on zemřel, když mu bylo 26 let, tragicky. Pak se zamyslí a řekne, je to strašný, ale pořád je to lepší, než kdyby ho odvedla nějaká cizí žena. Tam člověk cítí fakt, proč asi ten mládenec zřejmě musel zemřít, prostě, aby vůbec mohl něco rozhodnout sám. No a
Vlastně tedy myslím si, že je důležitý tady ten moment, jo? Když Honza postřehl, že matka začíná dětinštět. To je ten moment, kdy se rozhodne vydat se do světa. Řekl bych, že to je ten moment u těch indiánů, kdy ten chlapec přichází a řekne, chci být zasvěcený, chci být iniciovaný za bojovníka, za lovce. Jo? Už nechci být chlapec, už nechci to chlapecký jméno. A to je něco, my jsme to třeba zažili na vojně, jo? Jako, nevím, jestli jste byl na vojně. Vy jste to už nezažil. No, my jsme to ještě zažili, my jsme tam byli ty dva roky a svým způsobem musím říct, že samozřejmě tam byla snad jediná věc dobrovolná. A tomu se říkalo nechat se napasovat. Když odcházeli jako naši starí, tak nás takzvaně napasovali na mazáky, což byl velmi bolestivý akt, kdy nějakým prostě řemenem, klínovým řemenem prostě, vám teda dali 12 ran, ale pádne jich prostě pěkně na ty dvě půlky. Ještě se to dělalo tak, že s pacákama se chránili stehna a ledviny, jo? Protože kdyby to člověk dostal jinam, tak to fakt mohlo být hodně špatný. Ale byli tam taky mezi náma muži, kteří tohle nechtěli podstoupit. Byla to jediná dobrovolná věc, pro kterou si člověk na vojně mohl rozhodnout sám. Ale byli tam ti, kteří to neudělali. A oni opravdu nebyli braní potom jako partnerský s náma. Takže já bych řekl, že tenhle krok je nejvýznamnější. Ten, který vlastně kde ten chlapec, už prostě nechce být chlapec. Nechce. Odmítá to. Když zůstane tím chlapcem, bude to puer eternus, zůstane věčným chlapcem. Věčným studentem, věčným učněm, věčným začátečníkem. A pak samozřejmě, a jsem rád, že jste to tady taky řekl, že je vlastně, to se tak říká, že zatímco žena se iniciuje tím, že přijímá určitý druh utrpení, možná je lepší říct úděl než utrpení, je to podle mě přesnější, je to úděl, tak muž se stává mužem tím, že právě podstoupí tu Odysseu. To znamená, že vlastně on někde, já vždycky říkám, mezi 20 a 30, když si stěžují rodiče na svoje syny, že jsou k ničemu, tak jim říkám, nechte ho bejt. To je období hájení. Podle mě od 20 do 30, ať si dělá, co chce, ať si pěstuje úniky, ať prostě prchá před svým vlastním mužstvím, jo? Ať prostě, to je jedno, co bude, jakým způsobem to bude dělat. Ale jestliže ještě ve 30 se nevydal na tu Odysseu, to znamená nepřipustil, že teda tápe, že vlastně neví, kdo je, a že potřebuje teda jít do toho světa, to znamená začít opravdu za něco brát nějaký druh zodpovědnosti, tak pak si myslím, že máme problém. A pak samozřejmě, pak se bavme teda o té Odysseji, že jo? Protože ona má taky svoje velmi významné momenty. Ale myslím si, že tohle je ten klíč. To, že už ta bytost odmítá nadále chlapectví. To by bolo vlastne ako krásne. Ako toto mi príde ako krásna ako vízia, keby sa to tak ako dialo. A pravdepodobne sa to u niektorých mladých mužov alebo aj mužov ako aj deje. Čo tiež pozorujem, je druhá strana mince. Že mnohým chlapcom, a to v reálne ako aj 25, aj 30 ročným, je vlastne ako dobre pri mame. A vlastne ako není dôvod meniť. Lebo tam je ako ten mama hotel, je vlastne ako báječný, že áno, tak ako, prečo by som to mal meniť, že áno. A často vidím, že tie mami ani to ako nechcú, aby odišli, že vlastne im je dobre vlastne, že tam je. Presne, jak ste hovorili o tom prípade, že keď si dokonca až vzal život, čo je ako veľmi smutný prípad. Ale videl som jednu situáciu a bolo to v Keni, to bolo, kde 15-ročný alebo 14-ročný chlapec vlastne nechcel odísť od mami. Ale prišli muži, tak sa postavili pred tú takú hlinenú ako budovu, kde ako bývali. A mama plakala. Mama plakala, on plakal a oni ho ako dvaja chytili a z láskou ho ako vyťahovali von z domu. Na nejaký čas, že ako pôjde s nimi ako do, nekam do prírody a tak. A ona plakala. A jak oni odišli, tak to bola ako srdcervúca scéna, mne tiekli slzy. A jak odišli, tak tá žena sa otočila k iným ženám
a povedala takú pamätnú vetu. Tak si utrala slzy a hovorí, dobre, som to hrala ženy. To bolo ako báječné. To bolo asi krásne. Že v nejakom momente, že ten chlapec ako nechce ísť sám, pretože mu je dobre, tak vlastne ako prídu a z láskou ho muži ako vezmu k sebe, že je čas. Že to ako vedia, že sa to ako potrebuje udiať. A tak to som ako rád, že môžeme sa o tom rozprávať, lebo vnímam, že v našom priestore ako keby sa o týchto veciach nevždycky ako rozpráva a veľakrát sa stane, že mi napíšu single maminky obzvlášť, ktoré niekde vo vnútri cítia práve tú potrebu, že chcela by som ukázať svojmu synovi vzor, není. Jeho otec možno nemá o ňo zájem, ne? Alebo nemá na ňo čas. A chcela by som, ale vlastne ako žena nedokážem to spraviť, že? Čo je vlastne ako výsledok, kam sme to ako spoločnosť pravdepodobne dopracovali, že vlastne ako tých inšpiratívnych mužov, Masarykov a Štefánikov a podobných, tu vlastne ako není mnoho. A chcel by som ešte ísť do hĺbšieho ako detstva a to je, keď sa narodí vlastne ako rodičom dieťa. A my muži na Slovensku obzvlášť, ale v Čechách si myslím, že to bude podobné, je, že oslavujeme ten príchod, vlastne už teraz, že už chodíme aj porodom a tak ďalej, že už máme ten dotyk vlastne s tou bytosťou vlastne od narodenia, tak vlastne oslavujeme to tým často, že ideme s kamošmi, s kamarátmi a sa opijeme. Jo, že to oslavíme ako alkoholom a na druhý deň nás bolí hlava a to ako keby bola často ako keby jediná oslava, potom ešte privítanie tých občánku alebo krstiny a tak ďalej. Ale mňa zaujíma ako váš pohľad, aj z takého ako mytologického pohľadu, jak sa muž stáva otcom? Alebo je tam nejaký moment, pretože my nezažijeme reálne tú bolesť, ktorú zažíva žena. Že áno, takže čo by to mohlo byť? Takže vnímam mnohých práve, že sa otcom stáli fyzicky, ale nie vo vnútri. Ja si myslím, že tohle, že ste vlastne naznačil, že to je ten proces. Zatímco pro ženu, tím, že se v ní dítě, vlastně, že v ní počne, že v ní roste, že je s ním propojená v tom kontaktu a že ho porodí. To je vlastně něco, čím se opravdu stává matkou. Navíc jí pomáhá příroda, protože jí pomáhá hormonálně a způsobí vlastně jako mnoho změn v jejím těle, který jí pomáhají, aby ona ten úděl mateřský prostě nesla vlastně s láskou a s radostí. Zatímco u toho muže jsem přesvědčený, že, a i jsem to pozoroval mnohokrát, se, a taky i u těch indiánů, teda u těch přírodních národů, taky vlastně, jakoby ty děti, když se narodí, tak prvních minimálně 7 let, jsou v ženském kruhu a v ženské péči. Takže ten muž se otcem stává ve chvíli, kdy navazuje se svým dítětem nějaký duchovní vztah. To znamená, řekněme, je mnoho mužů, pro který ještě pořád je to zvoucí prostě něco, co furt něco jenom vyžaduje. Nemůže se chlap vyspat, že jo. Ale ve chvíli, kdy to dítě projeví první známky ducha, pochopí něco, nějak se potkají vlastně, tak tam si myslím, že je počátek otcovství. Že ten otec už vidí to dítě, vidí tu bytost. No, nevidí jenom to, co tam kolem toho je. A tím začíná ten proces. A ten proces pak trvá celý život. Kdy v ideálním případě, že vy jste mluvili o případech ze zdraví společnosti, dneska zdravou společnost najdete fakt na periferii civilizace. Tak ve zdraví společnosti samozřejmě jako je nějaký druh pole, který funguje a zafunguje i v těch obtížných případech. Zatímco vlastně, kdybychom si to představili, že by tohle mohlo fungovat mezi mužem a ženou tady, taky jsou případy naštěstí, kde to funguje, tak samozřejmě matka by držela to dítě co nejdýl v mama hotelu, ale otec prostě řekne, hele, dobrý, už může tohle nebo tamto, jo, vezme ho někam a je tam s ním několik dní. Mě vyprávěl kamarád, že si vezme svoje děti s jinýma chlapama do lesa. Jo, chlapi tam sedějí, pijou pivo a dělají běžný normální zálesácký věci, děti vytvoří kmen a jsou šťastný a jsou chvilku mimo tu péči těch matek, že jo, která je často hyperprotektivní. Takže já si osobně myslím, že otcem
se muž stává ve chvíli, kdy naváže duchovní kontakt s tou bytostí, která je tady, začne pro něj být duchovně inspirativní a zajímavá. A myslím si, že tenhle ten institut se rozvíjí po celý život. A tam, kde by ta matka, protože archetyp matky je v něčem děsivej, on by to dítě opravdu sežral nakonec, kdyby jako tam nebyl právě ten otcovský vliv, který to dítě včas vezme a vytáhne ho ven z té teda mateřské péče. Díky za to. A posuniem sa, krásne sa nám to vyvíja celý tento rozhovor, ako veľmi si to užívam a prichádza mi, ja som teraz dostať sa k také ako k vašej vlastne myslím, že také ako čerešničke na dortu, jak sa vraví, a to je ako práca so stínmi a teraz hovorím čisto ako o mužskou rečou a o mužoch obzvlášť. Jo? Príde obdobie u muža, keď vlastne ako pracoval a vytvoril si rodinu, má v garáži jedno, dve auta, dovolenú, kde chce a vlastne všetko ako na tej svetskej úrovni ako je báječné. Vlastne ako všetci povedali, že čo sa sťažuješ, veď ako musíš byť ako šťastný. Ale on často vo vnútri ako vníma prázdno a taký je smútok. A mnohokrát ako to vidím, že sa mužovi ako zrúti na nejakej úrovni ako svet. Jo? Akože rozvedie sa, stratí prácu, stratí peniaze, príde nejaká nemoc, vlastne život nedáva vôbec žiadny zmysel, tak si kúpi ešte väčšie auto a ono vlastne to nedáva, to nezaplní tú prázdnotu. Tak moja otázka je, ako, jak vlastne teraz sa ako muž k tomu môžem postaviť, aby som neupadol do nejakého marazmu, k závislostiam, ale aby som sa postavil čelom k tomu, čo sa deje v mojom živote. A zároveň, aby tá rodina, ktorá je okolo a tomu ako svedčí, jo, tomu pádu do toho temnoty toho muža, aby to ustáli všetci. To ako vníma, že sa deje často. Víte, co to je? Já si myslím, že tohle je klíčový, jeden z těch opravdu klíčových momentů, protože řekněme, že ten muž, a týká se to drtivý většiny mužů, něco podobného je možný opravdu pozorovat i analogie něčeho takového i u těch přírodních národů, to znamená, že to je asi jako obecný, že nejprve musí proběhnout něco jako socializace. A ta socializace nemůže proběhnout jinde než ve vnějším prostoru. Najdu nějaké uplatnění. Jo? Jung někde říká, že když hledáte hluboký kořeny, ty nejhlubší kořeny duchovních, řekněme, onemocnění, tak je najdete vždycky v neschopnosti uplatnění nebo v nemožnosti uplatnění a z toho plynoucí nemožnosti sociálních vztahů. To už jsme se dotkli. Že jo? To znamená, že tahle ta první část toho života vyžaduje skutečně socializaci, což znamená někam patřit, někým se stát, neznamená to, že to musí nutně odpovídat mýmu vnitřnímu světu, ale potřebuju něco jako znamenat v té společnosti, mít svoje uplatnění, mít svoje místo. Když někdo řekne, já jsem prostě pekař a je to jeho poslání, tak se nemá za co stydět. Naopak, on dodává prostoru něco velmi dobrýho. Ale samozřejmě, že mnohdy tahle ta socializace je na úkor vnitřního světa. Ten muž musí v sobě mnoho tendencí potlačit, aby se mohl socializovat. To znamená mnoho intenzivních niterných popudů v podstatě ignoruje, aby teda mohl mít to auto, mohl mít ten dům, splácet tu hypotéku, přivést teda tu ženu a s ní nějaký děti a udržet teda tu rodinu. A pak je ten moment, kdy mu právě ten vnější svět už nenabízí žádný další hodnoty. A to je ta chvíle, o které vy jste mluvil. Mluví o ní víc mužů. A v poslední době, čím dál častěji slyším příběh, který by se dal říct asi takhle. Vydělával jsem hodně peněz v nějakém korporátu, ale dneska jezdím na trh a prodávám prostě barevné kamínky, které přináší lidem radost a mě to naplňuje. Ale někde mezi tím je ten boj. Někde mezi tím je ohromný vnitřní konflikt, kterým si ten muž potřebuje projít, když jeho vnitřní hodnoty k němu začnou mluvit víc, než majetek, který nashromáždil.
A pak potřebuje, samozřejmě, když jsou to ty případy, ve kterých teda se dál rozhodne pěstovat ten vnější svět, tak většinou si najde mladší manželku, já tomu říkám second service, jo, má další děti, další rodinu, vidíte sedmdesátníka, jak z posilovny jde ke kočárku a ta chodí prostě jako se svým právě narozeným dítětem. Myslím si, že to jsou případy, kdy nedošlo k té odvaze obrátit se k tomu vnitřnímu světu a uvidět, že on je vlastně v něčem velmi významný a žádá o svoji integraci. A proto ten boj, když vyústí v to, že ten muž vám řekne, víte co, v korporátech už mě nikdo neuvidí, ale na tenhle ten trh příští rok přijedu znovu rád. Protože se tady lidi potkávají a mně to na uživení rodiny stačí. Ja sám ako mám históriu v korporátnych firmách a ako mnohému som sa tam ako naučil. Dneska už tam ako nesom, to je ako tiež pravda, ale vnímam ako obrovský benefit, že som ako tam mohol stráviť ten čas. Lebo i díky tomu vlastne som mohol spoznať napríklad toho ako čínskeho dedečka a teraz, keď o tom hovoríme, tak v našom rozhovore zaznela tiež taký ako pamätný taký ako príbeh a hovorí, že prvú časť života muž potrebuje. On to hovoril tak ako metaforicky, že potrebuje tancovať ako tanec prežitia, jo? Prežití. No a to je ako ten, to je presne to, čo poznáme, jo? Že ako naháňame sa a chceme viac a viac a tak. A potom príde moment, keď sa muž rozloží ako motýl, vlastne ako larva na motýla, na takú, že vlastne neví, co kto je, ale vlastne stane sa to, že začne tančiť a tancovať svoj tanec posvetný, jo? Posvetný tanec života. A to mi ako prichádza, že to je vlastne to, o čom vy teraz ako hovoríte, jo? Že sa ako stane, odrazu človek ako cíti zmysel hlboký ako života a je mu dobre na svete. A není to podmienené nejakým ako veľkosťou majetku, jo? Napríklad, jo? Alebo krásou ženy. Jo? Že... Tak ešte by som sa chcel dotknúť aj tejto témy, ktorá je vlastne sa dotýka ako zmyslu života. A z čoho pramení vlastne? Lebo kde je ten prámeň toho pocitu, že život vlastne má zmysel. A že je vlastne krásny. Ja myslím, že nejhlubší pramen tady toho pocitu je v tom, že když ten život žijeme, opravdu ho žijeme, tak on nám umožňuje, abychom zráli. Ti lidé, kteří tohle ještě nepochopili, tak se snaží na to vyzrát. Na to vyzrát, na ty ostatní. Ale ti lidé, kteří tohleto už chápou, tak si užívají té možnosti zrát a dozrávat. A vlastně oni vědí, já miluju ten příběh, kdy za Budhou, že přišel jeho otec na nějakého meeting a volá na ty lidi, proč ho posloucháte? To je grázl. On odešel od své ženy, on odešel od svého syna, on opustil svoje povinnosti. Je to asociál a vy mu nasloucháte. A ten Buddha se usmál na toho svýho otce a řekl, pane, ten muž, kterého hledáte, on tu není. Protože on jím byl kdysi, teď už jím není. A zase, já se vždycky snažím říct, pojďme se radovat z toho, že naše dnešní nejhlubší přesvědčení je zítřejší blud. Když teda zrajeme, když rosteme, jo, když si to umožňujeme a učíme se, tak se proměňujeme. A tím, jak se proměňujeme, tak samozřejmě něco v nás zůstává pořád stejný. Něco v nás je vlastně neměný, to je asi ten diamant. Ale on taky vlastně prochází určitýma, ten diamant, když se vlastně promění perspektiva, tak zazáří jiným světlem a vytvoří jiný spektrum a vypráví jiný příběh. Jo, v tom je, myslím, život opravdu nádherný. A ještě bych chtěl k tomu říct jinou věc, která to doplní úplně z druhé strany. Mám kamaráda, který rozmlouvá se stvořitelem a stvořitel, když se ho právě ptal na to, ten svět, proč tady je ten svět, protože ta otázka zajímá leckoho, tak si představte, že ta odpověď,
A to je Koán. Ten stvořitel řekl, no, ten svět vznikl z určité mé nepozornosti. Já jsem prostě ztratil koncentrovanost. A hned tu byl svět. A pak říká, z toho důvodu dávám lidem možnost duchovní cesty, aby se mohli vrátit zpátky k tomu prameni. A já si myslím, že to je to nejkrásnější, jo? Že vlastně my tady nejsme doma. Každý z nás se sem narodil a stejně musí umřít. Nemůže tady prostě být na věčnost. A je to vlastně to nejkrásnější, protože si to můžeme tu návštěvu užít. A jak říkali ty indiáni, že jo? Když umírali, tak indián říkal, žil jsem skvěle a příště to bude ještě lepší. Tu by som to ukončil, lebo to je tým povedané všetko. Takže za mňa vlastne ako veľké díky, že sme sa mohli ako pobaviť k týmto témam. Díky za váš čas, díky za čas vlastne našich divákov a diváčiek, alebo poslucháčov. A pre mňa to bolo veľmi hodnotné a obohacujúce. A verím, že sa ešte možno niekedy stretneme, možno aj ešte vo väčších a krásnejších témach. Takže za mňa veľké díky. Ja také moc ďakujem a jsem šťastný, že můžeme takhle se setkávat a těším se, až si spolu dáme pivo. Tak to by bylo krásné. Pěkný.